ještě před pár lety bych se tu neposadil. Za mnou byla neudržovaná chátrající stavba, která se stala útočištěm mnoha nekalých živlů, jak jsem se dočetl na internetovém diskuzním fóru. Naštěstí, to už se bavíme o minulosti. Dnes je tomu jinak. Městu se podařilo Vršovický zámeček zachránit a od roku 2014 se svou novou neorenesanční tváří stal opět dominantou celých Vršovic. Po mé pravé ruce můžete vidět další chloubu Vršovic a tou je Vršovická záložna, dnes budova České spořitelny. Nejreprezentativnější budova celých Vršovic. Architektem této záložny z roku 1911 je Antonín Balšánek. Stejný architekt, který navrhl Muzeum hlavního města Prahy, Most legií nebo Obecní dům na náměstí Republiky. Na začátku 20. století bylo dobrým zvykem, že zaměstnavatelé dbali na blaho svých zaměstnanců. Vzpomeňme si třeba na Tomáše Baťu, který stavil ve Zlíně pro své zaměstnance takzvané Baťovy domky. Podobně tomu bylo i u Vršovické záložny, kde vedení nechalo pro své zaměstnance vystavět dům na rohu Moskevské a Holandské ulice, do kterého se jdeme právě podívat. Dispozičně se jedná o byt 1+1 o velikosti 39 metrů čtverečních. Okna kuchyně jsou orientována do vnitrobloku na východní stranu a okna pokoje směřují na stranu západní. Ne, nebojte, v hostivaři nejsme, jsme pořád ve Vršovicích. Pokud se rozhodnete koupit byt ve Vršovicích, můžete si být jisti, že to bude super, ať už investiční příležitost, nebo super lokalita pro bydlení. Vršovice jsou lokalita, která jde neustále nahoru. Ceny nemovitostí stoupají a ne nadarmo se říká, že Vršovice jsou vlastně vinohrady, jenom ceny nemovitostí jsou trošku levnější. Pokud se vám dnešní nabízený byt líbil, není nic jednoduššího, než se podívat na webové stránky tohoto bytu, a to bytuzámečku.cz, nebo mi zavolat a domluvit si se mnou prohlídku. Děkuji za pozornost a možná se ještě uvidíme.